si to napsala? Dobrou noc, lásko moje. Dobrou noc, lásko moje, tak se koukej. Jestli ještě jednou zavoláš nebo pošleš zprávu na tohle číslo, tak si tě najdu, nervu ti koule a pověsím tě za ně, jasný? No. Je to byl můj syn. What's your name? Ta nerozumí ani pert. Kde ty ses to vzala? Někdy je láska strašně moc. Chtěl jsem jenom říct, že jsem s nikým nespal. Od doby, kdy umřela. A někdy je láska zoufala málo. Co se děje, Natálie? Srdce bol? Strašně mi bude chybět. Jsou rozhodnutí, která náš život roztančí. A jiná, která nás srazí na kolena. Vy jste krásná. A máte moc krásný úsměv. Mají chlapi v genech. Moc mě to mrzí. Pořád je to táhne, jakože za něčím lepším. Možná, že život vůbec není o příbězích se šťastným koncem. Já si taky jednou do prdele zasloužím být šťastná. Možná je jen o šťastných okamžicích. A o odvaze se pro své štěstí rozhodnout. On je její otec a ty nejsi její matka. Má teď jenom mě. Nejsem. Já se tě nemůžu. Prostě. Jo, dobře, tak se mě drž. To nevadí. Můžu vás přefiknout? Jo, přesně to bych potřebovala.